Dámy a pánové, ještě jednou krásný den. Věřím, že už většina z vás je na svých místech, že jste dostatečně nabrali další energii na další hodiny programu, který v žádném případě nebude ubírat na síle. Vzhledem k tomu, ale že už tady nemáme žádné zahraniční hosty, tak bych vás všechny chtěla poprosit o to, abyste odevzdali sluchátka. Šest z vás to stále ještě neudělalo. Tak jenom, aby náhodou nedošlo k nějakému nedorozumění a nedorazili jste s nimi až potom domů, protože předpokládám, že na nějaký tlumočící kroužek si určitě hrát nebudete, ale nám e, přijdou vhod, když se nám vrátí úplně všechny. Za to vám moc děkuji a teď už mi dovolte, abych pozvala na pódium dalšího hosta. Jehož název prezentace se jmenuje Budoucnost je právě teď. Přichází Martin Vazquez. Krásný dobrý den. Dobrý den. Děkuju. Děkuju, že jste přišli po obědě. Já osobně bych radši jedl, než poslouchal sám sebe, takže díky, že jste tady. O čem budu mluvit? Já se posledních 12-15 let se... Zabývám tím, že organizuji konference, které se jmenují TED a ono to zkráceně znamená Technology, Entertainment and Design. Vzniklo to v roce 1984, ale v podstatě mapujeme, co se de facto děje ve společnosti, kam se technologie ubírají a zveme si vždycky zajímavé hosty. Já jsem byl dneska pozváncem, abych promluvil o tom, co se v tom technologickém světě děje zajímavého a jak to může ovlivnit vás konkrétně a třeba vaši práci. Kromě toho se věnuju startupové scéně v Čechách, co jsou takový ti blázni, co se sejdou někde dohromady, někdo z nich umí kódovat, někdo to pak umí prodat a pak je tam ještě někdo, kdo si říká founder získají peníze buď z nějakých fondů nebo od nějakých investorů soukromých a potom expandují někam do světa. A já organizuju, nebo organizuju a moderuju různé soutěže, které jsou na tom postaveny. To znamená, ti lidé tam přijdou a během 3-4 minut tam odprezentují ten svůj záměr a potom rajzují takzvaně peníze. To je nějaký můj úkol. Já jsem se chtěl představit, abyste si neřekli, co to je tady za člověka, který se tady najednou objevil, tak jsem chtěl ukázat, odkud přicházím a čemu se věnuju. Mám tady otázku, soutěžní takovou otázku. Odpověď, za správnou odpověď potom dostanete od Ivany Pruchové nějakou odměnu. Kolik hvězd uvidíte, když obejdete země kouly tady z Lipčic nad Vltavou, takhle dokola, pouhým okem? To znamená, nebudete používat žádnou technologii, ale budete se dívat vlastním okem. Kolik hvězd uvidíte? Pokud nemáte teda ztrátu zraku, nebo nestojíte na Václavském náměstí, kde je předvidět, vidět, ale dejme tomu, že jste na místech, kde není tolik světelného smogu a, a je vidět. Kolik byste řekli, že to je? Aspoň řádově. Prosím? Osm. Tak Odpověď je 9.096 vět pouhým okem. To znamená ne, že používáte nějaký teleskop a podobně, prostě pouhým okem uvidíte pouze 9.000, už to za vás někdo spočítal a my z České republiky, kdybychom našli ty nejtmavější místa, kde opravdu dobře uvidíte, je to pouhých 2.500 věcí, to je docela málo. Na to, kolik jich je, stačí... Když si vezmete už takovýhle rozkládací dalekohled a uvidíte těch hvězd 270 tis, 217 tisíc. A když si vezmete pořádný teleskop, jako třeba Fondřejově někde, tak uvidíte 5 milionů hvězd. Co to ukazuje a o čem tady vlastně chci mluvit? Jak nám technologie mohou umožnit skutečně se posunout, a nejenom v poznání, ale v tom, co dokážeme, nás může posunout dopředu. Čili v když tady mluvíme o hvězdách, tak naši předkové prostě nebyli schopni vidět více k 9 000 hvězd a my jsme dneska schopni vidět miliony a mnohem více, když na to máme pořádný teleskop. My jsme se vlastně jako civilizace posunuli velmi dopředu. Posunuli nás dvě věci. Za prvé, že jsme byli schopni to know-how dobře sdílet a za druhé, že jsme byli schopni každý ten pokrok potom někomu předávat dál a posouvat ho dopředu, tak aby ta společnost dokázala více, než jsme byli. Schopni předtím. To znamená, technologie násobí naše schopnosti. A kdybychom se podívali tady trošku do historie, tak vidíte, že některé ty nástroje byly jako dlouhé, některé byly ostré, byly to kameny, různě ta společnost kooperovala v tom, aby ulovila něco, co se dalo sníst. Pak jsme postoupili dál, řekli jsme si, pojďme to zasít a za pár měsíců to sklidit, nebo týdnů, záleží na tom, co to bylo. Pojďme to taky schovávat, pojďme se o to starat, pojďme to kultivovat. Pak jsme přišli na to, že nám může v tom posunu výrazně pomoci pára a potom elektřina, jaderná elektřina, a někde během 80. let se tak zvýšil schopnost transformátoru, pardon, kondenzátoru se zvýšila natolik, že ten komputační výkon byl tak vysoký, že jsme byli schopni jako mnohonásobně rychleji počítat. Pak někde v 90. letech jsme spustili internet a pak přišlo tohleto. To už neodmyslitelně patří k nám, držíme to v ruce, používáte to denně, využíváte to k telefonování, hledání zpráv. Ohromně nás to zase posunulo dopředu. Mám tady zase jednu ještě kontrolní otázku schválně. Kolik barev máte u sebe telefon? Takovýhle? Přibližně. Kolik barev umí zobrazit váš displej? 16,5 milionů, ale ty lepší už umí víc. 16,5 milionů. Jak je to možný? Uh, Váš display, to znamená AMOLED display, umí zobrazit tyhle tři základní barvy, red, blue, green, aditivním mícháním, to znamená spojujete ty barvy dohromady, se buď zesvětluje, to znamená vzniká bílá, anebo s mavnutím vzniká černá. To znamená 16,5 milionů. Uh, teď se zeptám, pánové, kolik umíte pojmenovat barev? Přibližně, prosím? Pět, jo? já si myslím, že jste taky dál nedošli. Uh, ženy, jak jsme na tom? Dvanáct. Já, já si... tak tohle, to, to bych se skoro hádal, to si myslím, Danielo, aspoň stovka, že jo, že to bude lososová, bordo a, a tak dále. Jo, da Daniela se rozčuje, že stoprocentně více jak sto. Nicméně váš telefon umí zobrazit 16,5 milionu, nemáme proto ani názvy vůbec, nejsme schopni to pojmenovat. V nějakém vektorovém zobrazení to potom vždycky přiřadí nějaký bod a víte, že, jestli pracujete někdo s grafikou, tak víte, že každá ta barva má svoje vektorové, vektorové přiřazení, to znamená, lze pojmenovat nějakým číslem ve vektorovém prostoru. Ale nemáme proto názvy. Nicméně ten telefon to zobrazit umí a my se s radostí díváme i na tuhle tu letkovou televizi, protože nám to krásně zobrazuje barvy. Čili znovu, technologie je výrazně posunula naše schopnosti. Ta budoucnost, a už ne v nijak vzdálená, v podstatě se děje, vypadá zhruba takhle. Ta, říká se tomu jako antropocentrický, nebo člověk uprostřed a kolem něj teda ty technologie. Když se podíváme tady to je z pravé strany, tak tam vidíte nějaké roboty, kteří tam něco obsluhují na poli. Na levé straně vidíte automobily. Ukazuje se, že ty autonomní automobily se spíš protahuje ta budoucnost, že to vypadá, že to nebude tak rychle, jak jsme si mysleli. Má to dva důvody. Jednak nemáme tak rychlé pokrytí, zatím nejsme schopni pokryt, Všechno, všechny oblasti, a speciálně tady v Čechách, ještě to pokrytí prostě nemáme tak výkonné a tak dobré. A ta druhá je, že jsou bezohlední řidiči. Možná jste o tom četli, už je řada kamionů, který jsou schopni velmi dobře rovn, po těch rovných dálnicích ve Spojených státech překonat velké vzdálenosti. A co jim ale nejde, je najíždění a sjíždění z dálnic dolů. Důvod, protože jsou bezohlední řidiči a ta uh, umělá inteligence na to vlastně neumí reagovat dostatečně. Čili tohle je nějaká vize, kam směřujeme. Máme tady datové zpracování, máme tam umělou inteligenci, máme tam internet věcí, něco, co už se v podstatě děje v určité míře a zároveň nás to čeká ve velmi blízké budoucnosti. Ale pojďme se podívat na tu umělou inteligenci, o té chci mluvit, protože ta se stala zhruba úderem listopadu 2022 strašně sexy. Je několik důvodů, proč to tak je. My jsme si představovali, je tady někdo, kdo se narodil před rokem 80? Jo, no, no, myslím, že to bych se teďka dotknul, tady dám, ale no, prostě jsou tady lidé, kteří pamatuje někdo z vás film Terminátor? Všetci, jasně, super. Takhle si představovali umělou inteligenci, jo, svítící dvě nějaký žárovičky, spoustu železa, tam nějaký pneumatický písty, hlavně vás to může zavít, co bylo hlavně důvod. Ale to, co je důležité, je, že... ta. Umělá inteligence už tehdy byla formulovaná jako ta, kterou nejsme schopni rozeznat od té lidské. To znamená, má něco, čemu dneska říkáme jako obecná umělá inteligence. AGI, to znamená Artificial General Intelligence. Je to, je to něco, co není úzce spjatý s nějakou činností, protože umělou inteligenci už máte ve svých telefonech. V navigaci, ve všech sociálních sítích pracují algoritmy, které vypočítávají, na co se chcete dívat, jak dlouho se na to máte dívat, kdo vám má napsat, kdo se má zobrazit a tak dále. To všechno už umíme. A to jsou tzv. narou, to znamená zúžená umělá inteligence, ale ta, ta obecná už přichází, její úsvit už se prostě skoro na dotek zobrazuje. Tady vidíte nějakou dnešní představu o tom, jak by měla vypadat umělá inteligence. Víte, že existují i jako modely nějakých robotů. Většinou, když je někde zobrazuje, někdo taky zobrazuje přibližně takhle. Takže má velmi jako lidské rysy. Není to žádný robot zabíjející lidi, ale zároveň je to někdo s nějakou vyšší inteligencí, velmi se blížící té naší. Já jsem tady vlastně ukazuju v té prezentaci řadu obrázků a jeden z takových nejvíc demonstrativních ukázek té umělé inteligence je Midjourney. Kdo si s tím už hrál ruku nahoru? Uuu, uh, ještě někdo. Tak, tady máte domácí úkol, jestli jste ještě dneska žádný nedostali. Podívejte se na Midjourney.com ta věc umí fantastickou, fantastickou činnost. A to je, že v okamžiku, kdy vy tam napíšete popis, popis, čehokoliv, jo? Mi nějaké, namalujme nějaké, nějaký dům uprostřed krajiny, aby vypadal jako ze středověku. A Midjourney funguje tak, že pozbírá na internetu veškeré popisky obrázků, které si umíte představit, skutečně jako řádově 50 terabajtů dat, pozbírá popisky obrázků, vy tam zadáte ten popis a ona vám vygeneruje jakýkoliv obrázek, jaký napíšete. Ale není to nic, co by připomínalo nějakou zoufalou dětskou kresbu, ale naopak už to vypadá jako velmi umělecká díla. Čili tady máte osamělého muže uprostřed stromu, aby to vypadalo jako impresionismus. Takhle to vygeneruje Midjourney. Tady dáte dům na pobřeží, který připomíná pařes. Tohle vám vygeneruje. V podstatě můžeme říct, že já, já bych to v žádném případě nezvládl namalovat. Tahle zadání, to znamená ten algoritmus, který na midjourney najdete, už umí namalovat takovýhle obraz. Čili mě překonává v mých schopnostech, Já neumím ani koně, aby to připomínalo koně. A tady už tohleto umí na um, umělá inteligence namalovat. A mimochodem, vyhrála na konci srpna tady to Midjourney vyhrálo, nebo člověk, který do toho Midjourney zadal nějaké zadání, vyhrálo soutěž a ta umělá inteligence se stala vítězem té soutěže. Tenhle obrázek to byl. Vidíte, že to, je, že to připomíná něco z vězných válek. Tam v tom zadání taky bylo, aby to připomínalo vězné války, zároveň aby tam byly jako prvky, prvky nějakého surrealismu. S tímhle tím obrazem ten člověk vyhrál. Ta porota neposuzovala. Jí bylo jedno, jestli to namaloval člověk nebo robot. jí to úplně jedno, prostě vyhrál. Co je na tom zajímavého je, že tahle to zadání, které tam dáte v tom textu, umí ta Midjourney vlastně převést do toho obrazu, mnohem teda lépe než my, a zároveň si s tím skutečně umí hrát. Není to tak, že by otrocky zobrazila to, co jí dáte, ale ona si s tím umí hrát. Takže pokud jí dáte stejné zadání, například, aby to vypadalo jako vězné války a prvky surrealismu, tak vám pokaždé, pokaždé můžete vygenerovat úplně nový obrázek je to, jak říkal Zimmermann, to se neochodí. To můžete zkoušet znovu, znovu a znovu a pokaždé vám vypadne nový obrázek. Vznikají nám tam dva problémy. Ten první je, kde jsou autorská práva. Kdo je autorem toho obrázku? Neví se, zatím to nikdo nevyřešil a bude se to do budoucna řešit. Druhý problém je, co budou dělat grafici do budoucna, když jsou obyčejní lidé jako vy a já, jsme schopni tohleto vygenerovat, dát to někam, navíc na to máme autorská, zatím to tak vypadá, autorská práva, že jsme to vytvořili my, můžete to kamkoliv umístit, dát si to někam na svoje stránky a je to váš obrázek. Tady jsem udělal takový malý pokus. Zná někdo Emu Watson, co hrála v Harryho, Hermionu, v Potres, Kdo má děti zhruba takové jako věku 16, 18, co mám já, tak Tímhle tím prošel. Takže zadání znělo Emma Watson v různých časových obdobích a měla to mít takový jako váleč, předválečný mu válečný charakter. A vypadne vám z šest takovýchhle nádherných obrázků, kde vidíte Emma Watson, ale pokaždé je trošku v jiném kontextu a pokaždé je to trochu jiná Emma Watson. A teďka zase problém etický. To není Emma Watson, to znamená, vy ten obrázek můžete použít, nemusíte platit autorská práva nikomu, protože to není ona. Je to jenom na základě toho, že ten algoritmus prohledal kompletně celý internet, našel tam obrázky Emmy Watson a zasadil to do nějakého kontextu. Wow. My se dostáváme do doby, kdy samozřejmě pokud by nastala situace, že by někdo z vás vypnul úplně internet, nebo někdo by z vás vypnul elektřinu, aby internet nemohl fungovat, tak žádná midjourney nebude, ani nebude schopný nikdo nic tohoto typu vytvořit, ale předpokládáme, že se to nestane, bude se to rozvíjet dál a dál s množstvím obsahu internetu. Mimochodem, Medjourney zasahuje internet pouze do roku 2021. To znamená, cokoliv vzniklo po roce 2022, už tam v tom obsahu není. A není to ani v chat GPT, o kterém za chvilku chci mluvit. Midjourney má takovýhle logo, což je výsměch tomu, co to umí, jo? ale přijde mi to jako takový pěkně signifikantní, že si ty autoři dovolili vytvořit logo, který vypadá jako, z, je, pamatujete, Atari, nebo ZX Spectrum a tyhle, tyhle věci, se kterými jsme si hráli v 80. letech. Tady mám jednu praktickou věc. Jestli si chcete udělat hezkýho avatara někam na sociální sítě nebo do, někam do telefonu, tak je vníkající aplikace Lenza. Tam dáte svoji vlastní fotku a ona vám vytvoří nekonečné množství nějakých avatarů, které budou jak podle doby, nebo nálady, nebo podle nějakého zadání výtvarného. Skvělá věc, doporučuji, pokud chcete mít každý den nový obrázek sami sebe kdo stojí za tím největším rozvojem umělé inteligence je společnost OpenAI. Ta společnost je nezisková, byla založena Ilonem Maskem a spoustou dalších, on nebyl jediný a má za cíl jedinou věc a to je rozvíjet skutečně strojové učení a rozvíjet takzvaný jazykový model, na základě kterého potom se buď vytvářejí obrázky, když jsme mluvili o tom Midjourney, tak existuje ještě dneska pokročilejší nástroj, který se jmenuje Dali 2, a je to, um, vidíte tam tu tajenku, je, že to je jako Salvador Dalí, ale zároveň to vypadá jako i, uh, tak tenhle ten nástroj umí generovat už obrázky jakékoliv, to znamená ani nemusíte dávat popis, můžete si vytvořit jakýkoliv obrázek, čili není to, že Emma Watson někde je na internetu, ale on vám vytvoří ten obrázek jako úplně z ničeho, což je Famozní. Tak já jsem si říkal, že na dnešní konferenci tam zadám něco, abychom viděli, že to něco umí. Tak tady jsem dal traktor uprostřed pole. Pak jsem si říkal, že vás zkusím ohromit moderní farmářství. Tak tohle to vytvořilo dalí. A pak jsem si říkal technologie uprostřed pole a tady mi to vygeneroval takové dva lidi. Vidíte, že trošinku mají ještě nesouměrné rysy, mají takový deformovaný obličej a ty počítače, co drží v rukou, vypadá, že vůbec nefungují. Takže ještě to má svoje rezervy. A to je otázka dvou let, víc ne, kdy to bude generovat tak přesné obrázky, že nepoznáte, jestli je to originál, nebo jestli je to vytvořený umělou inteligencí. A já už jsem zmínil, že tady máme něco, co je jako masivně dneska přijímané a obdivované, a to se jmenuje chat GPT. Chat víte, co je, někam něco napíšete, někdo vám odpoví, existují takzvaní chatboty, ale tohleto překonává chatboty úplně o délku koně to GPT znamená Generative Pre-trained Transformer a to jednoduše znamená, že máte jazykový model, který prohledá opět celý internet, 50 terabajtů až 60 terabajtů textu, jenom pro představu, jedna diplomová práce je zhruba jedno mega, něco takového, 1,5 a půl mega. Když napíšete diplomovou práci, 80 stránek, tak to máte zhruba tohle. Čet GPT umí prohledat 50 terabajtů, čili úplně řádově někde jinde, De facto, dneska skoro celý internet, tak jak ho známe, v textové podobě. A on vlastně nedělá nic jiného. Je to vlastně jako na jednu stranu obrovský robustní nástroj, ale na druhou velmi jednoduchý algoritmus, který jenom zjišťuje, jaká, jaké bude nejpravděpodobnější další slovo, když mu dáte část řetězce slov. Takže dám příklad, třeba Emma Mele. Jasně, tak vy víte, že si máte říct maso. On by eh, taky mohlo být správně třeba emamele nesmysly nebo emamele eh, trávu nebo něco takového. Ale chat GPT moc dobře ví, protože si přečetl kompletně celý internet, že tam má být emamele maso. No a vy mu položíte jakoukoliv otázku a na základě vyhodnocení té otázky umí generovat texty, které jsou velmi, ale skutečně velmi blízké tomu, co by řekl člověk. Takže když byl ChatGPT spuštěn od OpenAI, to je ta společnost, v listopadu 2022, tak získal 100 milionů uživatelů za jeden jediný měsíc. To nezískala žádná sociální síť, nikdo, ani Google nikdo. Za jeden jediný měsíc 100 milionů lidí si s tím začalo hrát. A tady mám úkol, domácí úkol číslo dvě, jestli si chcete fakt s něčím pohrát. Jděte na ChatGPT uh, od OpenAI, zadejte tam jakoukoliv otázku a uvidíte, jak vám bude fantasticky odpovídat. Chat GPT umí programovat. Jestli existuje nějaká ohrožená, skutečně ohrožená profese, tak jsou to programátoři, protože opět prohledal kompletně celý internet a máte spoustu, spoustu textů v programovacích jazycích, minimálně tady v tom Pythonu. A, a vy tam prostě zadáte, a teďka zase velmi praktické použití pro vás. Jo? Vy tam třeba zadáte, potřebuju stránku, kde bude uprostřed tlačítko zmáčkni, bude červené a to na za, a zatím bude bílé pozadí. Přesně takhle vám napíše ten kód, vy to dáte do hotového a vypadne vám hotový program, ta hotová stránka. Takhle nějak to vypadá, prostě tam zadáte, že potřebujete něco. Co zatím uh, ChatGPT dělá, je, že čas od času je tam chyba, čili je potřeba ji kontrolovat. Ještě neumí úplně kontrolovat sebe samou, ale znovu otázka dvou let a to vznikne. Microsoft se rozhodl 10 miliard dolarů investovat do OpenAI, protože v tom vidí obrovskou budoucnost. Zároveň soupeří s Googlem, zároveň, samozřejmě soupeří z Meta od Facebook, nebo Facebook od Meta, přetahují se. Je potřeba říct tři věci. Ta první je, že ten provoz je extrémně náročný na energie. Za druhé, že to enormní množství dat, které tam prostě musíte přechroustávat neustále, tak je vlastně náročné i na, ten, na tu jako Potřebujete někde spoustu grafických karet, které musíte sítit tím, tím proudem. A pak potřebujete ještě lidi, kteří to kontrolují. Například musí kontrolovat, jestli se tam nedostává záv závadný obsah. To znamená, jak se vytvoří nějaká výbušnina, jakým způsobem zabít 200 lidí a tak dále a tak dále. Teďka mluvím o těch temných stránkách internetu, musí sedět prostě armáda lidí, kteří se snaží, aby v tom chat GPT se tyhle ty věci neobjevovaly. Nicméně, samozřejmě, že hekři uviděli ten obrovský potenciál, protože dneska, když chcete být jako úspěšný hacker, tak ani nepotřebujete programovat, nepotřebujete to umět. Stačí zadat to, co potřebujete, tak vám chat GPT umí vytvořit. A pokud to na první pohled nevypadá, že by to mohlo někomu škodit, tak vám to chat GPT vlastně splní. Tady jsem udělal takový krátký překlad toho, co si dneska pomocí umělé inteligence vlastně můžete vytvořit. Takže Semblai shrne poznámky z meetingu. Vynikající nástroj. Syntezia vyrobí i mluvícího avatara. Moc doporučuji, už jsem si s tím hrál. Napíšete mu, cokoliv má říct. Vypadá fantasticky, vypadá líp než vy, to vám garantuju. Umí otvírat pusu, umí mimiku, umí se tvářit a všechno, co chcete, tak vlastně odříká. Hlavně pro vás, co jste introverti a bojíte se někde vystupovat, nebo chcete třeba umístit na své stránky někoho, kdo přivítá ty návštěvníky a bojíte se to být vy, vytvořte si svého avatara, funguje krásně, mluví parádně. Co je zajímavé, je, že speciálně GPT nebylo tvořeno pro jiné jazyky než pro angličtinu, ale umí fantasticky česky. Byl se to samo naučil. Naučilo se to. Znamená, a dneska ještě, ještě, to posunu kousek dál. I kdybyste zůstali u té angličtiny, tak existují programy, které umí překládat z angličtiny do češtiny. A vy si pak to můžete přeložit do konce mluvený, psaný text si přeložíte do mluveného textu a ještě ho přeložíte do angličtiny. Jo, jsou tam drobné chyby, ale vlastně všechno spolu umí kooperovat a umí to fungovat. Jenny AI píše eseje, čili jestli máte děti, co se trápí nějakýma úkolama z češtiny, ať se na to úplně vykašlou, moje dcery už nepoužívají nic, dostanou nějaký zadání, napiš svoji úvahu o něčem, napíšou bez problému, vůbec se tím netrápí. Mimochodem, Umělá inteligence umí dokončit symfonie. Tady vidíte, dvořák uh, byl dokončen, protože se našel jenom fragment umělou inteligencí. No a teď se asi ptáte, tak to jsou takové hračičky, jestli existují i nějaké praktické věci. Třeba v Jižním Tyrolsku ze satelitních snímků, protože tam mají velmi malá pole, která jsou fragmentovaná, tak umí umělá inteligence z těch snímků satelitních spojovat, zjišťovat, kde se co skutečně pěstuje a přidělovat na základě toho dotace. To nevím, jak by to dopadlo tady. Uh, ve Finsku, ve Báse, což je zhruba středně velké město, tisíc obyvatel, mají kompletní model toho města. To znamená, tak, jak to město vypadá, tak ho mají kompletně převedeny do uh, počítače a 3D modelu, kde zjišťují, když postaví někde nějakou budovu, jak to ovlivní zbytek města. Jestli se tam zvýší doprava a tak dále. Prostě jsou schopni modelovat kompletně celou, uh, tu, celé to město. Ve vertical farming, uh, určitě jste o tom slyšeli, pěstování tady v těch recích, v těch obrovských uh, na těch obrovských policích. Mezi tím buď chodí lidé, anebo mezi tím můžou lítat drony, které vlastně kontrolují, jak se těm rostlinám daří. A my se tím dostáváme k jedné důležité věci, a to se říká singularita. Singularita je něco, co předpověděl Ray Kurzweil, a který původně pracoval v Google, a on říkal, od roku 1990 měl 147 docela úspěšných předpovědí a on říkal, že ta singularita nastane v roce 2045. To znamená, co je singularita? Singularita je potvrzená takzvaným Turingovým testem a znamená to, že když na jedné straně něco napíše počítač a na druhé straně to napíše člověk, tak ten to C, to je třetí objekt, Neů nebude umět vyhodnotit, jestli to je napsaný počítačem, nebo jestli to bylo napsaný člověkem. Prostě to nebude schopný poznat. Tak a na to tady máme takovou odpověď. Četovací robot od OpenAI složil zkoušky na právnické fakultě. Tada. takže my už tam v té oblasti singularity jsme. Ty předpovědi se dramaticky snižují. To znamená, ještě třeba před dvouma rokama by vám většina vědců řekla, že nemáme šanci se tam dostat dřív, jak v roce 2040. Dneska říkají, že to bude stoprocentně pod rokem 2030 a ty větší optimisté říkají, že to bude někde kolem roku 2028. Budoucnost umělé inteligence. Nejčastěji v medicíně. Třeba můj kamarád Matěj Misař má výborný startup, kde sledují vlastně rengenové snímky plic, porovnávají s enormním množstvím dalších plic a jsou schopni predikovat, jak se bude vyvíjet jakákoliv plicní nemoc na základě těchto zpracování těchto velkých dat. Stoprocentně umělá inteligence bude řídit výrobu ať už aut nebo čehokoliv a stoprocentně se nám časem dřív nebo později dostane i do zemědělství. Kde to naopak chvilinku bude ještě trvat, jsou ty samo Samoředitelné vozy, jak už jsem zmiňoval, máme zatím tu síť dostatečně silnou a dostatečně odolnou. A také prostě, pokud všichni sedneme do samoředitelných aut, bude to v pořádku. Pokud mezi náma budou jezdit piráti silnic, tak to umělá inteligence zatím nezvládne. Já jsem si tady dovolil takovouhle křižovatku někde v Malajzi. A vidíte, zatím, co lidé skutečně umí, je posoudit mnohem lépe celek, zorientovat se v měnících se rychle podmínkách a taky vyhodnocovat rizika. To zatím mimo jiné ta umělá inteligence neumí tak dobře jako my. Když se na to podíváte, váš mozek, 1,5 kg, které máte teďka v hlavě, umá zhruba 100 miliard neuronů. To už dávno počítače překonali, úplně hravě. Ale jsme schopni vytvořit přibližně biliardu synaptických spojení. Dnešní umělá inteligence umí půl bilionu, to znamená půl biliardy. To znamená, my jsme zatím ještě o polovinu lepší než ta nejlepší umělá inteligence. Otázka je, jak dlouho to bude trvat. Osobně si myslím, že ten komplexní dynamický systém, který je vlastní nám lidem, bude umělá inteligence schopná do pěti, maximálně šesti let bez problémů obsáhnout. Máme se bát? Ne. Jsem přesvědčený, že rozhodně ne. Mimochodem, teď jsem v pondělí mluvil s Honzou Kulvajtem, který přednáší v Oxfordu na tohleto téma a ptal jsem se ho, Honzo, je velká šance, že umělá inteligence nahradí lidi? A on říkal, ne, umělá inteligence nahradí lidi, kteří budou umět Používat umělou inteligenci. To znamená, lidé, kteří budou umět používat umělou v inteligenci, v nahradí ty, kteří to nebudou umět. A tam je to nebezpečí. Čili profese, které jsou ohroženy, jsou grafici, jak už jsem říkal, programátoři, právníci, mimochodem, protože ChatGPT umí tvořit fantastické smlouvy už dneska. V angličtině, stoprocentně, v češtině, ještě trochu s chybama. Čili to jsou ohrožené profese. Ale jestli jste maséři, nebo herci, nebo lidé, kteří uvažují selským rozumem, tak v tom případě se rozhodně nemáme čeho bát. A jak říká Roosevelt, jediné, čeho bychom se mohli bát, je strach sám. Já vám moc děkuji za pozornost a přeji vám, ať se v budoucnosti orientujete stejně dobře jako dneska tady. Díky moc. Moc krát děkujeme, Martin Vaskes. A my se teď budeme rozdělovat na několik skupin, protože ten společný program v tuto chvíli v tomto hlavním sále končí. Já už jsem avizovala několikrát během dnešního dne, že nás čekají čtyři odpolední workshopy v následujících zhruba třech a půl hodinách. Jenom abyste věděli, co vás čeká. Automatizace na míru, to znamená, že tam se dozvíte, co je to vlastně automatizace, co všechno lze automatizovat. Vše má své místo, vše souvisí se vším, to je název druhého workshopu, jak uspořádat stáj s ohledem na jednotlivé technologie. Workshop Číslo 3 nese název návratnost investice a ve čtvrtém workshopu se budeme bavit o efektivitě především. Teď je zapotřebí, abyste se podívali na svoje kartičky, jakou tam máte barvu a podle toho jste se rozprostřeli do jednotlivých místností v rámci tohoto uhelného mlína. Žlutá skupina, jenom prosím, teď dávejte pozor, půjde do, do suterénu a na starosti vás bude mít Jozef Hromek. Máme tady Jozefa Hromka, výborně, tamhle vzadu. Už se na vás těší, až si vás odvede celou žlutou skupinu. Zelená skupina jde do prvního patra na Ochos společně s Jiřím Novotným, toho máme tady hnedka v první řadě, můžu vás poprosit, abyste si stoupnul, aby si vás všichni velice dobře prohlédli, výborně, děkuju. I s úsměvem to bylo, fialová skupina zůstává tady v hlavním sále a postará se o vás Petr Teplý, toho máme zase tamhle vzadu. Výborně. A poslední červená skupina, ta půjde do restaurace společně se Zdeňkem Babůrkem. Ten je taky zase tady takhle vepředu. Každý ten workshop, jenom abyste věděli, orientačně je naplánovaný zhruba na 40 minut. Po tom prvním workshopu budete mít 15-minutovou přestávku, pak už víceméně ty workshopy na sebe budou navazovat a my se tady potkáme v hlavním sále 16 hodin a 5 minut, možná o nějakou tu minutku později. Jenom abyste věděli, jak je ten celý den naplánovaný. Budu se zase těšit po 16 hodině. Užijte si workshopy.